Dobrý den. Jmenuji se Vojtík. Budu tady s váma ku prospěchu vám. Budu vám představovat různé akce, ale i vás budu informovat o možných diskotékách, zábavách, ale i informací v průběhu rozvoje našeho klubu. Náš klubík je tu čistě a jen pro vás. Kdybyste chtěli odpovědět na jakoukoliv otázku, napište nám prosím do knihy nápis. Ihned budeme reagovat. Budeme rádi, když nám budete psát. Jsme tu o to, abyste měli 100% informace o všem, co vás zajímá. Nebojte se a pište. Člověk, který neví, nic nepodniká. Ano, stává se, že sem tam se sednu a natočím nějaký nový video. Budu se snažit, aby se vám to líbilo a aby vás to bavilo. Těším se na vaši spolupráci, která doufám bude bohatá. Pokud se nám vám bude náš klubík nějak líbit, ale i nelíbit, ihned reagujte. Budeme se snažit, abychom designově, ale i vnitřně uspokojili vaše vysoké požadavky. Jsem rád, že mohu Robinka já. Být tady a možná to jde i na mě. Vidět, jak se zelenám. Znamená to, že se štydíkuju. A budu rád, když mi napíše. Taká pěkná cholka. Něco krásného. Se mi bude dobře číst. Ale proto už to nejsem, že ano. Takže mé informace jsou vyčerpány a dovolte mi, abych vám poděkoval za vaši pozornost. Mějte krásný slunečný den. Nashledanou.